Dobrý den, prosím vás, mě se tady úplně seklo auto, nemůžete mě vzít tady do nějakého nejbližšího města, prosím vás. Jo, zastav, já jsem si vycátil. Romane? Romane? No a kdo je tam? Já potřebuju pomoc. Já potřebuju poradit, halo? Já potřebuju vědět, jestli mám otevřít garážové vrata, anebo jestli mám jít tímhle dveřma. Romane? Romane? No a kdo je tam? Já potřebuju pomoc. Já potřebuju poradit, halo? Já potřebuju vědět, jestli mám otevřít garážové vrata, anebo jestli mám jít tímhle dveřma. Dobře, děkuju.
No. Já potřebuju vědět, jestli mám jít vchodovýma dveřma ven, anebo po schodech nahoru. Děkuju. Haló? Já potřebuji poradit. Já nevím, jestli tady mám dát tu skřínku, aby se nedostali dovnitř, nebo mám utéct oknem. Tak mám tady dát tu skřínku, nebo mám utéct oknem! Dobře, děkuju. Někdo se mě snaží zabít. Nějací chlapy tady jsou, já jsem někde na venkově a vůbec nevím, co mám dělat. Vážení přátelé, občané, soudruzi, máme pro vás vzkaz budovy ústředního výboru strany. Prosím vás, abyste byli klidní, abyste neudělali nic nepředloženého. Prosím vás, abyste důstojně nesli situaci, která nastala.